AB Music a Rai DVD uvádí Trampoty bankovního úředníčka. Ať jednou vrazím, slyšíš? Nakopu ti zadek, meloune hysterický, rozumíš? Zmetku jeden, polez ven! Já ti ukážu, ty! Ahoj, Esmeraldo. Manžel. Já říkal ahoj, Esmeraldo. Nazdar. Uhni! Promiň, nevšiml jsem si. Jak je, co? Jakž takž. Za to já jsem úplně... Nevolíš, prosím tě? Já jsem úplně vyřízený. Něco v práci? Loupeš. Kolik? 12 milionů. Ve Vareze ukradli v jedné bance 200 milionů. Dáš mi? Hele, Jenže moje banka je malá. Ve Vareze se točí spousta peněz. o vaší bance v televizi nic neříkali. Proč taky nebyli tam žádný mrtví? Žádný mrtvý. To je klika. Co k večeři? Hovězí. Na jaký způsob? Na talíř. To je jak? To se otevře konzerva a vyklopí na talíř. Ty budeš taky? Ne, já jsem si udělala Polar Siriri sauce blanche. Takže kuře na smetaně. Já ji snad zabiju. Drahoušku, ty jsi tady? Promiň, neviděl jsem tě. Tobě to ale sluší s tím kbalíkem a hadrem. Dej mi pusu. Heleno, mám takový vágní dojem, že už ke mně nejsi tak milá jako dřív. Tak já mám být milá. Já celý den dřu, zatímco služka si hoví v křesle. Sofa, prosím. No dobře, tak v sofa a civí na televizi. A ještě si vaří kuře na smetaně. Manželka. Sněz si ho celé. Sama. A udav se s ním. Paní, Miláčku, zaplaťte mi rodinné přídavky, příspěvky a gáži, kterou mi za celé měsíce dlužíte a uvařím kuře na smetaně i pro vás. Slyšíš ji? Kdy už ji konečně vyhodíš? Heleno, musíme mít trpělivost. A taky 1 740 000 lir, které mi dlužíte. Jinak se odsud nehnu a pracovat nebudu. Ale občas by si mohla podat pomocnou ruku. S radostí. Prosím, až bude plná, budu makat. A teď ticho. Zmizte, dávaj gundama. Heleno, zrovna dávají... Já chci výpomoc. Zítra. Ne, hned. Když ne, nehnu už ani prstem. Já vím, co potřebujeme. Potřebujeme mladé, šikovné a pohledné děvče. A to se ti řekne, ale kde takové najít? Nějaký nápad bych měl. Ty a ty tvoje chlípný nápady, navíc není sobota, pust to z hlavy. Ale ty mi nerozumíš, lásko. Říkal jsem, že bys potřebovala mladou, ochotnou, šikovnou, hezkou... Třeba ošklivou.
Když ji máme mít doma, ať je aspoň hezká. Důležité je, aby byla šetrná a aby nám třeba nějakou lirou přispěla. Jasně, aby nám koupila šaty nebo nový auto, ty upad na hlavu. Znám takovou. Jo? A to mi říkáš až teď? Zkrátka, nenapadlo mě to. A Esmeralda? Kdo ji pošle pryč? No, Říkám jasně, že se odsud nehnu. Nejdřív mi vypíšete balík šeků po 100 000. přestaň nás šmírovat. Pořád s uchem přilepeným na dveřích. Jdu kolem a slyším. Kde je ten klenot, ten zázrak? Zavolej ji a hned. Ano. I kdyby to byla vražetkyně, feťačka, kurva, já ji chci. Hned. Dobrá, Je to kurva? doufejme, že ne. Tady ne. Když se cítíme tak plné rozkoše, že jí nelze odolat, chtěla bych, aby si mě vzal jakýkoliv muž, zatímco on je tady a líbal mě. To je Joyce Odysseus. Ano, a kde je? Nic na světě není takové jako horký polibek, který tě zasáhne u srdce a skoro tě paralyzuje. Kde je ta služka? Tě také zná. Není to služka, ale dívče, které je nám rovno. Ne, Tohle se mi nezdá být myslela vhodné jsem místo. vždy na skutečného otce, proč on potřeboval vědět, když už jsem vše svěřila Bohu. A pak nesnáším zpověď. A říkala jsem si navřeně. Vsadím se, že je to tamhleta. Která? Ale kde? Ta s tím velkým No nosem. ne, vypadá jako náčelník rodu Apačů. Ta moje je mnohem Bylo lepší. to spíš nahoře. Nebylo to Jak to myslíš, Kde lepší? se sedí? O, pane, nemohl jste říct rovnou zadek? Výborně. Potom ti to vysvětlím. Výborně. Výborně, i ti dva mimové. Děkuji. Šampanské. Ahoj, Vano. Ahoj, Turo. Co to děláš? Ty jsi Elena? Tak, Já jsem Vana, tohle- ahoj. Promiňte, neměla jsem čas svléct si Neměla kostým. čas. A vy jste si chtěla svléct i ten? No jo, vždyť Turo už mě zná. Viď, božičku, to jsou baculaté tvářičky. Budlíku. Co to říká? To jen, že jsme důvěrní, jsme velcí přátelé. Budlíky. A já si mám vzít do domu jako služku takovou... Ne, poslyšte, já nebudu služka. Jen jednu. Mohu vám pouze podat pomocnou Jednu. ruku. Říkala jsem to Turovi, ale on slyší jen to, co se mu hodí. Vidím, že ho znáte dobře. Túra. Vím o jeho slabosti. Ani moc ne. Má obrovskou fantazii, nadělá spoustu řečí a má velký zmatek v duši. To všechno jsou typické příznaky hypofunkce pohlavních žláz. Čehože to? Málo šoustá. Cože? Je pořád unavený. Promiňte, ale co vy o tom víte? Kdo by to měl vědět lépe? Vždyť mě šoustá 2 roky. Budlíky, Vano, prosím tě, vysvětli jasně, jak se věci mají. Dobrá, No. milenka, No, prosím, nebo jak to nazvat? Víš, co ti řeknu, Túro? Ne, Je mi z tebe šouf. Nevěděla to? no, prosím, takže teď už to ví. Nastup, tohle není dobrá čtvrť, okradou tě. Jeď pryč, vrať se k ní. Tu nikdo neokrade. Proč? Protože na sobě nic nemá. Naopak má dokonce víc, mýlíš se, vydělává dost, herci dnes... Jo, tak ona je herečka. Ano, drahá, má svůj plat, rodinné přídavky a někdy zkouší s Montaldem. Co je mi potom? Je seriózní, schopná a mohla by ti v domácnosti pomoct. A má krásný kožich. Aha. Ano, mohla by ti ho někdy půjčit, kdyby se k nám nastěhovala, co? Heleno, prosím tě, nastup si. Ne, jen by mě zajímalo, jak tě tohle vůbec mohlo napadnout. Není to můj nápad, byl to nápad Čufínýho kolegy z práce. To on ti to poradil? Ne, on spíš se služkou. A tak mi napadlo, proč neudělat služku z té, se kterou dobrá, nazvěme to správnými slovy, se kterou spím. Šmejde. A ještě něco. Vanna je výborná kuchařka. V kuchyni je opravdu výjimečná. Exotická jídla, orientální kuchyně. Hlavně umí bramborák, přísahám. ten Doma si nemá ho chybu. nikdy nejedl. Protože jsem se ho přejedl u ní, no. Nasadil si mi parohy i v kuchyni. Zlato, věř mi, dneska mají milenku všichni. Někdo víc, někdo míň. Kdo to říká? Já,
teď jen musíme vymyslet, jak toho využít. Vysvětlím ti to. Mimo dům Milenka představuje finanční vykrvácení, zatímco kdyby byla doma, byla by to úspora. Cože to? Úspora, ušetřili bychom všichni, i ona, to je jasné, že? Říkám si, jestli ses dočista zbláznil, nebo jestli ses jako blázen už narodil. Ale já jsem pořád stejný. Eleno, žijeme v době, kdy už služky neexistují. Dnes už nikdo není ochoten sloužit druhým za peníze. Slouží se jenom z lásky. Z lásky? Ano, z lásky. Neříká se, že láska hory přenáší. Ale jdi. Ale já jí z lásky nechám přenášet skříně. Takže tě miluje a ty miluješ ji. Ale ne, je to moje Milenka. To je něco jiného. Je to jen nutnost, jako všechny zbytečné věci. Tak třeba je skoro jako televize. Otravná, ale je dobré je mít doma. Eleno, snaž se mě pochopit. Ty ráno vstaneš a potom odejdeš a já... A ty si vlezeš do postele k ní. Ale ne, ale co to říkám? Vždyť já ráno musím do práce, to ty se vracíš večer z práce a co najdeš? Najdu vás dva v posteli. Ale ne, já se vracím později. Najdeš byt, kde bude čisto, uklizeno, vyžehleno. Myslíš pořád jen na to? Ona se nám přizpůsobí, taky přece za to musíme něco dát, ne? Tak ona se přizpůsobí dokonce. Poslyš, máš představu, kolik vydělává? 400 000 lir měsíčně. Dohromady s mou výplatou to už bude pěkná sumička, ne? Miláčku, za ty peníze si budeš moct opatřit spoustu věcí, bez kterých ses dosud musela obejít. Třeba zajít ke kadeřníkovi? Jistě, třeba i 3krát do roka. Ne, chtěl jsem říct 3krát do měsíce. A druhé auto. Bude to mini? Ano, mají ho v bazaru, model 63. A zbavili bychom se Esmeraldy. To určitě, ale na splátky. Mě se jen tak nezbavíte, jasný? Jaké pak splátky? A pak, paní, chcete něco vědět? Pan Artur je pěkný prasák. Co to zase mele čůza? Slyšel jsi to? Slyšel? Má pravdu. Ne, to nejde. To není normální. Já prostě nemůžu. Tak víš, co ti řeknu? Žádný mini. A žádný kožich. Jaký kožich? Z kanadské lišky. 3/4. Milenka. A to je hotový zámek. Ano, středověký zámek, který dal postavit můj otec v roce 1927 podle návrhu svého přítele, projektanta na pozemku, který zdědil po otci. Když smůla, tak nikdy nejedna. A co to říkáš? Vždyť je krásný. Jistě, je mimo město, ale za to je tu klid. A je to i zahrádka. Co pěstujete? Myši, hlavně myši. Ale já je nejím, pálí mě po nich žáha. Aha, Půjdeme? ano. Dobrý den, paní. Dobrý den, slečno. K čemu ty formality? Krásný. Děkuji. Dejte si pozor, tady se krade. To mi už říkal. Artur, nepůjdeme dál? Tady je hezky uklizeno. Neříkal jsi, že máš doma bordel? Já? Promiňte, To tedy paní. opravdu ne. Neomlouvejte se. Opravdu tady byl bordel, jak říká Tur. Jenže já jsem všechno vysmíčila od sklepa až po půdu. On samozřejmě nedělal nic. O ní ani nemluvím. Dobrý den. Dobrý. Naše návštěva, neplatící. A neplacená. Dá se říct, že my jsme jejími hosty. To bylo ode mě duchaplné. Ten nábytek je zvláštní, takový namíchaný. To je velmi moderní. Ano, my jsme takový namíchaní, velmi moderní, s velkou fantazí. Aha, tenhle kousek je obzvlášť krásný. Bude asi starodávný. Jo, je musí bohatě se jednou zdobený. týdně leštit a štětečkem vyčistit všechny růžky. Zajímavé. Chcete vidět kuchyni? Není třeba. Tak pojďme. Ale Artur říká, že výborně vaří. Jen bramborák. A jen ten? Ale ne, před týdnem si přece umíchala 2 vajíčka, byla fantastická, dělá velmi dobrá míchaná vajíčka. Souprava skleníček pro 12 osob. Český křišťál zaručeně pravý. Ze svatebních darů nám zbylo jenom tohle. Vám aspoň zůstal kožich. Ale ten kožich mi daroval on. Cože? Vlastně taková věc, stalo se to, že jsem jí ho dal já. Ale kardinál. Je to velký dům, ale hodně plný. A tohle je naše ložnice. Krásná, prostorná. A pak je plná slunce, světla
A když se podíváš ven, vidíš dálnici a auta, a to je výhoda, tedy výhoda. Teď ti ukážeme tvůj pokoj, půjdu napřed, ano? Tudy. A jsme tady. Velmi pohodlný a je blízko. Čeho? Přece vás. A tady je koupelna. Tady, tamhle. Výborně, ráda bych ji hned využila, když Jistě, dovolíte. běžte. Eleno, promiň, ale jak to, že si s ní ještě netykáš? To proto, že jsem s ní nikdy nezdílela lože. Aha, no to je pravda. Ale je milá, nemám pravdu? Ha? To je tvoje věc, ale do práce se zrovna nehrne. Nemohla bys to zkusit. Dobrá, zkusím to. Díky, Eleno. Jsi poklad. Jsem si jistá, že před 10 minutami si to řekl jí. Eleno, přísahám ti, že s ní si nikdy tak neříkáme, lásko. Lásko? Myslím, že si máte co povídat, tak já toho využiju a nechám vás o samotě. Vybalíte si? Ano. Pomohu vám. Promiň, Eleno, rád bych prošel. Spíš nalevo nebo napravo? Já spím tak málo. To má být vaše milenka? Co pak? Máš něco proti? Nebyla bych lepší já, když už jsem jednou tady. Co bys ještě chtěla? A teď, drahá, je na čase, abychom si vážně promluvili. Chceš začít? Dobrá, takže narodila jsem se v Pávii v roce 1950. Nemyslela jsem od narození. Tak tedy, přišla jsi sem jako rovný k rovným. Budeš s námi bydlet, uklízet, vytírat, nohy dolů, vařit, všechno rovným dílem. A to ostatní? Nechápu. Co máš v úmyslu? Jaké je ostatní? Artur. Artur je tvůj manžel a můj milenec, ne? Všechno jako dřív. Tak to ne. Ne, kdy se ti zachce. Musíme si stanovit hodiny, dny, místa a způsoby. Způsoby? Jistě. V tomhle domě se žádná kabaretní čísla a jiné podivnosti nepěstují, jasné? To víno je jako ocet. Poslyš, Eleno, dnes večer, když je taková zvláštní příležitost, nemohli bychom si dát něco méně nechutného? Jestli chcete, udělám omeletu. To by bylo fajn. Obyčejné brambory s vajíčkem. A co pak má asi Esmeralda dnes k večeři? To jsou jen palačinky s bylinkami a houbami. Ochutnáte? Ano. Arture, kde je tvá důstojnost? Naše bývalá služka ti hází zbytky a ty po nich chňapeš. Neházela mi je, jenom je nabídla. O bože, kdo je chce? Já mám já. Ale co se děje? Nic, přijel snoubenec. Se sirénou? Ano, protože on dělá nosítkáře v nemocnici, tak přijel sanitkou. Je to velmi bohatý muž. Chce ještě někdo? Já. Nedojídám zbytky poslužce. Ani já ne. Nechceš jít do koupelny napřed? Jsi host. Ano, ráda. Vy pak aspoň budete mít klid. Eleno, tak jak jste se dohodli? O čem? Přece víš, ne? Nerozumím. No, kde budu dnes v noci, jak si spát? Přece v posteli. Ve tvé posteli? Nebo... Vějí. To je na tobě. Ty jsi sultán, ne? Poklade, vy jste se nedohodli? Vždyť jsem vás proto nechal samotné. My jsme o tom nemluvili. Co to děláš? Ne, dej mi ho. Dej mi ho stranou, prosím tě. Neumíješ ho, že? Ne. Na to máme přece děvče. Měj strpení, Eleno, aspoň první večer, je to projev A z pohostinnosti. pohostinnosti první noc strávíš s ní? Ne, neobtěžujte se kvůli mně. Artur alespoň první noc stráví s tebou. O tom nemůže být ani řeč. Ty jsi host, máš přednost. Jsem na rozpacích, raději bych... Neusnula bych, kdybych věděla, že jsi Ale sama. já jsem zvyklá spát sama. A pak my dva jsme spolu spali málokrát. Jen když jsi byla v nemocnici Ano. se Jen jednou, střevem. jedinkrát, řekni to. Dobrá, nechme poklon. Nepoklonkuji, vadí mi to. Opravdu. Opravdu? Jistě, kdybych chtěla, řekla bych ti to, jsme teď přece rodiny. Dobrá, jestli ho v určitou hodinu budeš potřebovat, řekni si, spíme vedle. Ale lásko, nepřeceňuj mě, dvakrát za sebou, víš, já... Nádobí nechám v dřezu, usnadní ti to zítra práci. Jo, a já mám ke snídani raději tmavší kávu. Aha. Dobrou noc. Lásko, proč ses namazala krémem? Víš přece, že mi to vadí při plnění manželských povinností. Právě proto.
Pochopil jsem to, víš? Sice si měla spoustu řečí, ale naznačila si, že dnes večer po mně jaksi toužíš. Že? To jsi pochopil špatně. Lásko, možná si to pochopila špatně ty. Já dnes večer po tobě opravdu... Co když nás poslouchá? Co pak ty bys měl odvahu? Ale Vana nic neví. Aha, tak tohle tě vzrušuje, že nás slyší. Jsi prasák. Poslyš, jestli má přítomnost Vany narušit naše občasné rituály, vztahy, tak já tedy... Tak co? Já nevím, tohle se mi nelíbí. Když se ti to nelíbí, běž. Běž za ní, jak jsi to udělal, když jsem umírala na zánět slepého střeva. To bylo jen jednou. A nekřič, když je tu služebnictvo. Jaké služebnictvo, Esmeralda, je Dobře, pryč. tak nezvyšuj hlas před tou, co je nám rovná. Ven! Co je? Ven! Poslyš. Ven! Dobře. Zmiz, zmiz! Ale pak si nestěžuj, že se mnou nic není. Dobrou noc. S Bohem. A když uslyšíš, jak se hroutí nábytek, zvuky propletených těl, válejících se po zemi a křik rozkoše, tak věz, že jsem ve vynikající formě a že ztrácíš úžasnou příležitost. Možná, nevím, to se teď uvidí. Kdo je to? To jsem já. Otevři. Co se stalo? Nic. Rozhodli jsme se, že tuto noc strávím u tebe. Ale vždyť předtím řekla, že ne. Nevíš, jaká Elena je. Změnila názor. Takže tě vyhodila. Ne, vysvětlím ti to. Tady spát nebudeš. Proč? Nechci muže, které manželka předtím vyhodila na chodbu. Nejsem žádná náhražka, rozumíš? Moje ruka. Běž pryč! Měl jsem skoro erekci. Ne! Milenka. Tak vy jste skončil tady? Jo, nemůžu už snad být ani ve své kuchyni. Vy jste ale nervózní, Ustahromů, nechtěla jsem vás urazit. Já vám rozumím. Žít dohromady s manželkou a Milenkou vám nedělá zrovna dobře. Co pak, unavili vás? Cítit do toho, starej se o své. Jak to chcete dělat ve vašem věku? Se 2 ženami? V noci? Zvládnu to, nejdřív jedna, pak druhá, zvládnu to. Kdybyste si to rozmyslel dřív, vždyť jsem vám to říkala. Podívejte, nebyla bych lepší? Hladké jako dálnice. Nemohli bychom začít trochu konstruktivnější dialog? Stop! Nedotýkat se, to by se vám líbilo. Nechte to být, dnes jsem unavená a zítra je toho spousta v televizi. Dobrou noc. Jdi se víc spát. Kolosální loupež. Co je? Co chcete? Promiňte, jsem kněz, nemáte náhodou žeton? Musím si zatelefonovat. Nejdřív mi dejte stolír. Musím dát poslední pomazání. Jste doopravdy kněz? Jak by ne? Jen tak, jestli nejste kněz, lupič. Halo, jsem bratr Nikodem, dostal jsem se do zácpy, mám zpoždění. Jak se máte? Páni. Dobrá, poslyšte, uděláme to takhle. Dejte si sluchátko k uchu. Tak, hotovo? Dobře? Tak. Tak. Dávám ti rozhřešení za tvé hříchy. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Hele, zelená, musím běžet. In nomine Patris. Honem, uzavři to. Ředitel je nervózní. To přejde. Hodinu! Volej loupež! Co se děje? Všichni! Ne, Ale to už je 3. tento týden, ne? ne, 4. Jedna tu byla v úterý, když jsi byl doma. Ani se nehni, nebo tě No zabiju! jo, vlastně, Jak to máš doma? nestěžuju si. Vzali jsme si děvče na výpomoc. Ano. Bude s ní víc problémů než se služkou, ale určitě to vyjde levněji. Ještě kacu! No ano. Moje žena si našla jednu starší paní, její 81 let. Moc toho nenadělá, ale je poctivá. Ta moje je velmi Pytel, krásná a vezmi její pytel. 30. Tak máš vystaráno. A co tvá žena? To je taky 30. Ne, myslím, jak to vzala. Má žena? Výborně. Pospíšte Ona je si. přející. Máš štěstí. Běžíme!
Tak, pánové, loupež skončila. Dali byste se laskavě zase do práce? Defanty, už zase v roztrhané košili. Já vím. A co pověst banky? Když nepřidám, aby váš košile se trhá. Poslyšte, povídají se o vás věci, které se mi vůbec nelíbí. Jaké? Pamatujte si, že já vyžaduji dochvilnost, preciznost, slušnost a hlavně morálku. Morálku? Nezříkejme se starých hodnot, Defanty. Jistě. A vy také. Dávejte si pozor. Rozumím si, nezříkejme se starých hodnot, no. Ahoj, lásko. Ahoj. Hezká. Líbí se ti? Moc krásná. Kolik stála? Málo. Byla ve slevě. A pak, když teď máme 2 platy, můžeme si to dovolit. Víš, taky jsem si udělal radost. Ukaž. Možná je to hloupost, ale podívej se, jak je hezká. Ta štička od Fendyho. Ta stojí nejmíň. 20 000 na trhu, ale není pravá. Co ty o tom víš? To se pozná podle šití. Šije je můj bratranec v Karpi. Ukaž. Ale ne, je překrásný. Hele, Oh, to se dá zašít, za to teď máme 2 platy, ty hloupá. Vlastně, Vana byl dobrý nápad. Víš, co ti řeknu, Eleno? Že 3 je možná dokonalé číslo. 4. Jsme 4. I když doma neudělá skoro nic. Ukradli mi výplatu. Ne, zotroceně k čertu Neříkala jsem ti se 1000krát, vším. že peníze si musíš dávat do Vždyť podprsenky. se mě tam měla. Prsa ujdou, ale mozek nefunguje. Zůstalo mi jen tohle. Ty půjdou na splacení dluhu. Hlavu dolů. Hlavu vzhůru, neber si to tak. Už se stalo. Příště budeš opatrnější, ušetříme na jídle. No tak, netrap se. A on kouří. Kouří. Vyhazuje peníze do vzduchu. No, co mám dělat? Nemohl si mi říct, že se tady kradou podprsenky? Dala bych si peníze do kalhotek. Ale co pak jsem mohl vědět, že se tady kradou i podprsenky? Dobrá, tak já tu cigaretu zahodím. Tak, spokojená. Podívej se, jak plýtvá, právě si ji zapálil. Na koberec. Ale vždyť jsi říkala, Všude je špína, kohoutek netěsní, střecha Je to snad potřebuje moje vina? opravu. Před služkou, aby si schoval každou liru. A co teprve stávka kovoprůmyslu? tak já můžu i za to, že stávku je kovoprůmysl. A kdo ví, kdo ví? Pojďme pryč, jinak Běžte, netrefíš hlad. běžte. Tak mojí vinou stávkuji v kovoprůmyslu, mimo čepelek. Nikdy se nevdávej. Kvůli tomu křiku teď nevím, jak to vůbec skončí. Už ani na film se tady nedá dívat do konce. Nechci se vás dotknout, pane Arture, ale nemusel jste hledat kozy kdo ví kde. Tyhle by se vám nelíbily? Nech mě zkontrolovat, jaká je situace. Hele, drahouši, co si myslíte? Že když máte doma pohlednou holku, tak si můžete dělat, co se vám zamane? To by se vám líbilo. Takže teď mám 2 manželky a 1 plat. A tašku, což je bratranec v Karpi. Příjmy, výdaje. Eleno, co děláš? Ještě nejsi připravená? Už je moc hodin. Já nikam nepůjdu, není mi dobře, bolí mě hlava. Půjdeme? Elena nechce jít. Ale to je škoda, zrovna dnes, když mám premiéru Krvavé lásně. Co to je? Erotická verze díla papeže Vojtily Zlatnická dílna. Je to síla. On se specializuje na encykliky, ale teď začal psát i muzikály. Tak už běžte, jinak přijdete pozdě. Chceš podat aspirin? Ne, díky. Až se budete vracet, nedělejte rámus. Dnes v noci budu spát sama. Vyspí se s ní. Tak, Dobře, tak ahoj. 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 Eleno, ale ručíš mi za to, že mě nebudeš budit a nebudeš po mně chtít Ale další ne. úkon, protože všechno má své meze. Ne. Já jen, aby bylo jasno. Ah. Ahoj, lásko. Ahoj. Představení zakázáno z důvodu veřejného pořádku. Ale proč je to zakázané? Rozhodla hlava zahraničního státu. Jaká hlava zahraničního státu? Jasně, vždyť Vatikán je mimo. No jo, když se mu to hodí, že jo? Nejsme Proboha, proč nezletilí, se plete můžeme do si našich chodit na věcí, co cože? chceme. No jo, v Rusku by to bylo horší. Přesně tak, vy jste byl v No Rusku? jistě, co se do toho pletete, sakra práce? Co se tady vyrovnání, děje? Ne? Co chceš? No teď to říkám, chceme vyrovnání. Jaké vyrovnání?
Pryč se systémem, chceme rovnost! Pryč se sociálními rozdíly! Chceme rovnost! Jdeme pryč, rychle. Žádné sociální rozdíly, rovnost! Ano, chceme rovnost! Politiky žádný strach! Přesně tak! Pryč se sociálními rozdíly! Až na kořen! Politiky žádný strachy! Jo, Jsme ptáky! Pane bože, to je zmatek. Měla jsi hezkou roli? Moc hezkou. Hrála jsem papeže. Aha. Nikdo tady není. Nechala všude rozsvíceno. No jo, pan táta to zaplatí. Připravila nám večeři. Ale někdo už tady jedl. A pil šampaňské. Jedl kaviár. No, pardon. Dobrý večer. Vano, Ano, viděla jsi to, co já? ano, myslím, že A ano. to? Prošel tudy nahý muž a řekl pardon. Takže nemám vidiny. Lásko, poklade, pojď už. Neseš vodu. Ano, už jsem tady, tady je vodička. Kam jdeš, miláčku? Do koupelny poklade. Vrať se brzy, drahý. Jistě. Myslím, že jsem na něco přišel. Ale no, Arture, Vano, co tady děláte? kdo je ta opice tam dole? Řekni mi, kdo to je. Koho si vydržuješ kaviárem a šampaňským? Pro jednu večeři. Co mi do večeře? Chci vědět, kdo to je. Kdo by to byl? Je to můj milenec. Ale no, co to říkáš? Tropíš si ze mě žerty, viď? Vždyť si sám říkal, že milence má dnes každý. Někdo míň, někdo víc. Já, ty, Cože, Vana. Vano, ty máš milence? Ty jsi její milenec, hlupáčku. No jo, to je pravda, to mi nedošlo. Ale tohle je něco jiného. Mně si Vana nevydržuje kaviárem a Kvůli šampaňským. mizerné dozičce kaviáru se svět nezboří. Ale no tak, miláčku, uklidni se, vždyť se toho zase tolik nestalo. Budlíky. Jaké pak budliky? Já ho nakopu ho kolenem do zubu. Chudák Willy, co s tím má společného? Tak Willy se jmenuje. Jak hnusný. Zdrobnělina od Williama. Mně se to líbí. On je hnusný, odpudivý a slizký. Miláčku, nechápu, jak si k sakru mohla po mně se pářit s takovým příšelným prdělou. Willy má své přednosti. Mít milence mimo dům znamená finančně vykrvácet. Mít ho v domě znamená ušetřit. Pamatuješ? To jsou tvá slova. Já jsem jen následovala tvůj příklad. Willy může přispět na výdaje, když to bude s námi. Tady? Ty se zbláznila? Já se neprodávám. Co pak bych prodával svou ženu za plat nějakého úředníčka? Willy není úředník, má vlastní podnik. Vlastní podnik? Ano, Podnik, jako že vlastní podnik? ano. Tak proč tedy? Proč se schovává v koupelně? Proč si to se mnou nevyříká jako muž s mužem? Protože jestli vlastní podnik, mohli bychom si promluvit, ne? Já už tě ven dostanu. Obsazeno. Vylez! Jsem nahý a ucpal jsem klíčovou dírku. Dívám se na tebe dírkou, kterou udělala má žena, aby hlídala Esmeraldu. Výmoní, ucpal jsem i tu. Jenže já jsem tě převezl. Koukám na tebe dírkou, kterou si udělala Esmeralda, aby špehovala nás. Stojíš asi oblečený. Pýtam tě. Já! Milenec manželky. Musím vás upozornit, že jsem držitelem černého pásu v bojových uměních, takže já! Čeho se dotknu, to rozbiju. A já jsem velmi pokrokový muž a volím radikály, takže bych rád celou věc vyřešil na základě domluvy dole v salóně. Plně chápu, že není vaše vina, že se nacházíte v tak svízelné situaci. To je můj župan. Běžte laskavě. Až po vás. No, prosím. Jděte. Ale Jděte. Hop, hop. a jak dlouho trvá tahle ta pletka? Nenecháme to být a nepřejdeme k podstatnému? Zajímá mě to čistě z morálního hlediska. Tebe, který si mi do domu přivedl kurvu? Je vidět, že ta, kterou měl, mu nestačila. Dobrá, nechme toho.
Vili platí nájemné, kterého stojí nos mezi očima. Takže by rád bydlel s námi a přispíval na výdaje domácnosti. Jsem proti. Ale nepočkej. Co morálka? Ať nám nejdřív řekne, jak vysoký by byl jeho příspěvek. Mám tělocvičnu bojových umění, kde se točí zhruba 2 miliony měsíčně. 2 miliony? Ano. S mým platem a s platem Vany by to by bylo 2 600 000 měsíc. Počkej, divím se, že to nevíš, když pracuješ v bance. Mluvil jsem o pohybu peněz, ne o zisku, ale když odečtu administrativní výdaje za personál a ostatní, mohou přispívat na domácnost maximálně 300 000 lirami. Za těch 300 000 budeš pít šampaňské, jíst kaviár a spát s mou ženou. Nepřeháněj, dnešní večeře byla čiré Elenino bláznovství. Po šampaňském mám pálení žáhy a kaviár smrdí rybinou a pak s tvou ženou přece nebudu spát každou noc. Ne, poslyš, tohle téma mi nedělá moc dobře. Hleda, že by... 350 000. 350 000? Dobrá, vynasnažím se přispět 350 000 měsíčně, ale všechno bude společné, všechno. Jistě? I ona. Cože? Ona taky? Prasáku. Proč bych měla být diskriminovaná? Každý má 2 milenky. Proč bych nemohla mít 2 milence taky já? No, neblázni, ty bys šla do postele s milencem mé ženy? To je věc názoru. A ty bys šel do postele s milenkou manžela tvé milenky? Za 350 000 lir měsíčně, což se rovná více než 10 000 lir denně. Za ty peníze ti šlapky od Tibery ani do auta nevlezou. Ale pak zmizí a už se neuvidíš. To by mohla být i výhoda. No. Když takhle uvažuješ, marš, ať už tě nevidím. Hop. Eleno, Vili, uklidněte se, Vano, buď tak hodná, posaďme se, nebuďme jako děti. Uvažujme. Přátelé, mám úžasný nápad. Možná jsem se mýlil. Dokonalé číslo není 3, ale 4. 5. Čuňata. Obchodníci s lidským masem. A nejste ani schopní vyrovnat se se služebnou. Buď sticha, s příspěvkem pana Viliho se hravě vyrovnáme i s tebou. Ne, moment, já o předchozích závazcích nic nevím. Můj vztah s Elenou oficiálně začal Takže dneškem. oficiálně zaplatíš, počínaje dneška. Dobře, ale momentálně u sebe nemám hotovost. Zaplatím na konci měsíce, tak jako všichni. Rozumím. Další hladový krk. A ode dneška po mně oficiálně nic nechtějte. Že se nestydí. Ksicht jako z kamene. Já! Mám grandiozní nápad. Proč ji nepropustíte? Chceš to vědět? Protože jí dlužíme 1 800 000. Jako bych nic neřekl. 1 838 000. Ne, je 38. Zase špatně, nadal si sen 5 tašek, rána musí být prudká u ní připravit. Tak, pozor! Příště z prudka, pokračujte. No tak, ne, mládenče, takhle ne, ukážu ti to, jo? Tak, hele. Joj. A jasný. Vy dva, chlapci, vyměňte se a dodržujte rytmus. Raz, dva. Chlapci, kolikrát vám mám říkat, že přehoz přes záda musí vypadat takhle, no tak. Ruku, pokračujte. A šetřete teplou vodu, jo? Chcete mě zničit? Víte, kolik se dnes platí za topnou naftu? Pořád by se jenom mili dobytek. Už jste všechno snědli? No, panečku, to je hlad. Ahoj, neruši. Ahoj, Arture, ne. Máš to tu hezké. Půjde to. Pomůžu ti se stěhování? Jo, 2 minutky a jsem hotov. A tak tohle je ten tvůj podnik? Jo, Kolik ti nese? 1 700 000, točí se tu zhruba 1 700 000 měsíc. Říkal jsi 2. No tak nějak, 1 700 000, 8, no. No dobrá, 7, 8, ale říkal jsi 2. Jistě, Můžu se tu posluši, trochu porozhledat? zavleknu si a půjdeme. Díky. Tak pojď, rychle. To váží aspoň tunu. Jo. Pohni, Proč tak utíkáš? moje věc. Někdo tě honí? Ne, ale tohle je nebezpečná čtvrť, samé střílení, atentáty, jeden Co jsi nikdy tam dal, neví. olovo? Vzal jsem si činky, já musím trénovat, tak to tam hoď, tak.
Co to je? Kachna na pomerančích. Chcete ochutnat? Ano, Artur, dojedl si, máš moučník. Zase začínáš. ne, chtěl jsem jenom ochutnat. Slečno, nechcete oříšek? Mládeži, já brzy zítra vstávám, takže půjdeme na kutě. Jo, Je. ale kdo s kým? Já nevím, budeme losovat? Já sama spát nebudu, takže Elena bude spát s Willem a já budu spát s tebou. Jo, každá výmluva dobrá. Já, tak ty bys raději spala s ním? No dobře, to nic, to znamená, že já půjdu do postele s vanou. Řekni to ještě jednou a dostaneš facku. Budu spát tam. Přátelé, víte, jaká je pravda? Jsme maloměšťáci. Prasata jste. To je celá pravda. Aby ses neudusila. Nespíš? Ne, a ty? Nemůžu usnout. Proč? Myslím na Willyho. A já na vanu. Eleno, myslíš, že ti dva spolu... Dala bych na to krk, Willy je zvíře, na nikoho se neohlíží. Vážně? Poslyš, Eleno, nevydržím to. Ani já ne. Půjdeme se podívat. Jo, pojďme. Ale nemluv. Dobře. Sem. Hello. Ty to bereš hopem, co? Co jsi vzal do hlavy? To samé, co ty, krásko. Dobrá, taky jo. Ale jen abych před tou protivnou Elenou nevypadala hloupě. Pojď. Nemám nic proti, kočičko. Juhu. Já zabiju. Že mě podvádí vlastní žena, budiš, ale že i vlastní milenka, to To nesnesl. ona se mu nabídla. Dáš si kapičku? Ano, nalej mi plno. George! Ča! Ja! A! Nech ho být, ty sviňáku. Hezky jsi to naplánoval, co? No jistě, panička by totiž chtěla oba dva, že? Sislíčku, lásko, víš, udělala jsem to ze vzteku, vůbec mi na tom Slizounovi nezáleží, věř mi. Hnusí se mi. Jestli to uděláš ještě jednou, utrhnu ti hlavu, rozumíš? Já ti dám kapky. A co ty? Já bych tak řekl, asi zůstanu spát tady. Jak jinak? Ty starý prasáku. Eď, hop, eď. No tak pojď, zlatíčko, tohle bude naše první noc, kterou strávíme celou spolu, miláčku. Ne, nech mě. Jak to? Nech mě, nic No, co nebude. je? No. Tady je všechno slyšet. Ale ne. Uslyší nás Artur. No co je Arturovi po nás? Přesně tak. Jemu jsme fuk. Je s tamtou a dělá s ní kdo ví jaké prasárny. No. Slyšel si to? To jenom včera dělal, že žárlí a pak mě prodal. Za mísu čočovice. No, tomu to říkáš čočovice, 350 000 lir měsíčně, to mě těší. Na druhou stranu, co měl podle tebe dělat? Když má milenku, je správné, aby přenechal manželku, A ne? to ti připadá morální? Když ti na něm tak záleží, proč s ním nezůstaneš? Samozřejmě. A ty si vlezeš do postele k No z tamté. nedostatku jiných. Tobě se Vana líbí. Ano, tedy, ale no tak, není k zahození, no. Jen neřekni, že se ti líbí. Řekni to, řekni to. Prosím, Jsi že se mnou nebudu a myslíš doufat, na tak ní. Je to tak, neblázně. jsi horší než Artur. Slyšíš to? Bože, No tak, nemysli na to. Pojď do nemůžu postele. na to nemyslet. Neslyšíš, co se tam děje? Já vletím tam a uškrtím ho, nebo aspoň skoro. Nech toho, uklidni se, pojď sem. Nakonec si přece se mnou, ne? Jo, já jsem s tebou, ale ona je s ním. Tenhle ten Willy, to je zvíře. Viděla jsi ho nahýho? Já ne. Řekni pravdu. A co mám teda dělat? Tak už i ty. Aspoň vidíš, v jaké jsem situaci. Když budu spát tam, budu paroháč. Když budu spát tady, budu taky paroháč. Co to s tím má společného? Já jsem mluvila o sobě, vždyť jsem mladá, hezká, ale cítím se zanedbávaná. Ale no, co se děje? Já s ním nebudu. Budu spát tady. A jeho necháme samotné. Ať si dělá, co chce. Nám se líbí. Ano. Co když se urazí? On je ten typ, že si to rozmyslí a odejde.
Děvčata, znáte přece naši ekonomickou situaci. Tohle si vážně nemůžeme dovolit. A já se mám prostituovat, abych ti vyšla vstříc? Tohle přece po ní nemůžeš chtít. Jsme slušní lidé, ne? To jo, ale takhle se rozloučíme s 350 000. No nic, věděl jsem, že to takhle dopadne. No, s dovolením pospěl. Kam jdeš? Obětuji se jako vždycky. Ahoj, tak. Přeju vám sladké sny. Jdu spát s tím zvířetem. Dobrou noc. Budu ho muset vidět nahého. Eleno, poslyš, nevadilo by ti nechat rozsvíceno? Proč? Nerada spím po tmě. Děkuji. Dobrou noc. Kolik je hodin? 5:30. Zatraceně, zítra vstávám v 7. Ach jo. A já snad ne? Nejdu snad do banky? Nebude ti vadit, když si budu chvilku číst? No, jinak klidně si neusnu. čti. Stačí, když zasneš světlo. Mám snad místo očí rentgen? Jsi laskavý. Plus 30 000 je 800 000. Chybí 800 000 lir. To není možné. A je to tak drahá, peněz není nikdy dost, ale teď s Willyho příspěvkem na tomu budeme líp. To jistě. Škoda, že policie zavřela tvůj lokál a ty tu budeš, jak bych to řekla, zadarmo. Ano, ale s tím si nedělej starosti. Dříve či později si nějakou práci najdu. Dobrý den všem. Vidím, že pracujete, děvčata. Tak jak to jde? Jak jsme na tom? Špatně. Jsme v mínusu, chybí 800 000. Sakra, řekněte mi jednou, že jsme v plusu aspoň o 1000 lir. Ale co, holky, žádný strach, veselte se, je konec měsíce. Výplata, tak, tady je, prošule, můj příspěvek do kasy. Tak, tady ho máte. A kde je vy? Dává si do auta bezpečnostní zařízení. Ahoj lidi, už jsem tady. Ahoj. Teď chceš vytahovat. Co tě nemá? Záloha. Tadadada. Tak, ruce pryč. Moment. Počítejme. I tohle je 300 000 a ty jsou na... Na co? Moje věc. Kdo to může být? Já vím, kdo to je. Jdi otevřít. Běž ty. Ne, ty. Ty jsi pan domácí. A ty host. Prosím tě. Dobře, půjdu já. Ne, Eleno. Ne, ty tam raději. Počkej, Eleno, pošleme tam Esmeraldu, zavolejme ji. Dobrý nápad. Esmeraldo. Esmeraldo! Co se děje? Esmeralda. Jsem slabý na žlučník. Tak nahlas. Tak co se děje? Běž otevřít. A proč já? Protože jsi přece služka, ne? Jo, a kvůli vám se mám nechat zabít? Pšt. Chci odškodnění. Jaké odškodnění? Za podstoupené riziko. Dobrá, 50 000 lir. 80. 55. Dobře, tak 62 plus dluhy z minula a budeme na 2 milionech. Dobrá, souhlasím, ale už jdi. Já jdu? Jdi. Jdi. Jsem tu dobře na kontráda Repereto ulice Saramančich číslo 3. Jsem kněžna divoška z Antigory. Odneste mi zavazadla, děvče. Kuku. To je překvapení, že mě zasvidíš, drahý. Kdo je ta žena? Řekni, kdo jsem. Řekni jí to ty. Kde pak, drahý? Jen najdi odvahu. No, tam mi nechybí, ale řekni to ty. Dobrá, jsem manželka Willyho. Manželka milence manželky. A? Bohužel. Tak, manželka Willyho? Nezlobte se, budu-li trochu indiskrétní. Prosím. To vy jste po nás před chvílí střílela? Co je to za hloupost? Ne, to byl můj ctitel.
hrabě Ernesto di Sacrofano, který už léta pronásleduje Willyho, aby ho zabil. Willy, co to má znamenat? Vysvětlím ti to pak. Takže ty peníze? Už jsem řekl potom. Eleno, hlavou vzhůru, uklidni se, no tak. Jak se mám uklidnit? Ten prasák, ta ropucha, takhle mě podvést. 2 roky mi neřekl, že je ženatý. Já vím, všichni muži jsou takový, s tím nic nenaděláš. Artur mi taky neřekl, že je ženatý. Ne. No tak hlavu vzhůru, no. Už v dětství jsme se s hrabětem Ernstem spojili pokrevním poutem. Vidíte ty jizvy? Ukažte. Pak nás ale osud od sebe oddělil. On v Africe jako lovec diamantů a hledač nosorožců, nebo obráceně, už nevím. No krásně romantické. Takže on je při penězích? A já v prekérní finanční situaci byla jsem nucena provdat se za duzáka Willyho. Já jsem ještě naživu, drahá. Když se hrabě vrátil z Afriky, bylo už příliš pozdě, já nešťastně provdaná, on zoufalý. A tak se rozhodl, že Willy ho zabije, aby završil náš příběh lásky a mohli jsme se vzít, abys věděl. Jak dojemné. Dojemné, vždyť mě chce zabít. Co je to za šlechtice, když lační po mé kůži? Ano. Kolikrát se pokusil, no? 33. 33krát, už celé měsíce je mi v platách. Chystá na mě léčky, jako bych byl nosorožec. Kežby. Přišel jsem sem, aby ztratil stopu, ale ona mě vyslídila, gratuluji. Jistě, ona by byla nadmíru spokojená, kdybych umřel. To ona mu řekla, že jsem tady a on si na mě počítal venku s puškou a střílel naslepo. No tak co střílej, prokladče. Ano. Skonči to jednou provždy. Ne. Zapětí, střílej, na co čekáš? No tak stůj, nebuď blázen, hele. Jestli je rozhodnut, že tě zabije, tak tě zabije. No, Za to ti ručím, když dám na to to krev. říkáš. Chceš, abych se ti postaral o peníze? Měl bys mi víc důvěřovat. Milenec manželky milence manželky. Uklidně se, prosím tě. Došly mi náboje. Krucifix. My jsme spolu neskončili, jasné? Neunikneš mi. Šašku! Kdo to řekl? To on, pane hrabě. Já bych si to nikdy nedovolil. Měj se na pozoru, ještě se uvidíme. Naschledanou, pane hrabě. A bylo mi ctí. Víte, že je to hezký muž? Tak noblesní. To je pravda. Je to můj anděl pomsty. Poslouchej, když tady máme Willyho, nevím, proč bychom tu nemohli mít ji. Je to přece jeho žena. To ne, když ji tu necháme, z Willyho příspěvku bude živa i ona. Elena má pravdu, to se nám nevyplatí. Ale vyplatí. Místo, abych dal 300 000 lir jí, dám je do naší společné kasy. Myslíš těch 300 000, co jsi zdal předtím do kapsy? Jo. Takže když je přidáme k 350, bude to, aby bylo 650. jasno, 650 000. Zaokrouhleme to na 7. Poslouchejte, něco vám řeknu. Mít doma starého mládence je jedna věc, ale... Tak na tohle ty myslíš, tak to ne. Willyho manželka to zůstane. Jak to zůstane? Ale vždyť si před chvílí řekla, že jí doma nechceš. Změnila jsem názor. Vážená paní, Ne, drahá, neříkej mi paní. Říkej mi jednoduše kněžno divoško. kněžno divoško, zůstaneš tady, ale o sexu si ještě promluvíme. Divoška zůstane s námi? Ha, tak to se musí oslavit. Musíme se dohodnout, kolikrát do týdne budeš spát s Willym a kolikrát sama. Mně je vhod obojí, drahá. Jediné, co vyžaduji, jsou čistá lněná prostěradla. Musíme si stanovit směny, protože já jí postel stát nebudu. No jistě, ta husa se o to přece postará. Když vám nevadí další krk navíc, je to vaše věc. Tahle totiž nehne ani prstem. Ale jděte. A co děláš ty, krom toho, že okupuješ koupelnu? Včera jsem například čistila hřeben No a tatáž. ne, ty jsi A uměla kdo umel hřeben, nádobí? to se Taky všechno mohu něco dělá. udělat. To Třeba svěstí, co? aranžovat jedině se Buďte Musíme stíka. se pořád líčit. Jak jsme viděli, ve 4 to moc nefungovalo. Přátelé, možná, že dokonalé číslo je 5. 6. No dobře, tak 6. Tohle je z mých osobních zásob. Skvělý nápad. To je od vás, Dali ho mému milé. snoubenci na klinice na 3 krále. Madame, mohu vám nabídnout pohár Joukneme si? šampaňského? Jo, jistě. Pardon, Děkuji, jo? Eleno. Na společný Moment. život. Na zdraví. Přivíme si, Sklenička. přivíme si na společný život. Na zdraví. Společný život. Prozit! Co se dělá? Můj servis. Já si chci taky připít, jako to dělají v Rusku, tak. Oho. Servis pro 12 osob, jediný kompletní. No, to je Eleno, vždyť je nás 6. Teď budeš mít servis
kompletní, ale pro 6. Jsem uspalý. Tak, dobrou, přátelé. Dobrou nad všem. No tak Vili jsem unavená. No, Vili. Drahý? Lásko. Drahý, tu máš. Poslouchej mě. Světlo v temnotách, srdce, které tluče, jiskřící kladívko v mé hrudi. Ty, opozdilec, co přichází za noci, já věrná čekám. Ariosto? Ale ne, to jsou verše jednoho ideologa, nepoznáváš je? Víš co, drahá? Vymyslel jsem nový plán, jak zabít toho padoucha, tvého manžela. Buď ostražitý, drahý. Poslyš, divoško, jaké má zvyky? Velmi nízké. Každý večer jen co přijde domů, vrhne se do lednice a vychlastá celé ledové pivo. Tak to pivo ho přijde velmi draho. S Bohem, lásko. Čau. Podprsenka. Esmeraldo, no tak! Esmeraldo! Myslíš si, že je tu sama? Proč nám blokuješ koupelnu tak brzy, když jinak vstáváš Teď pozdě? jsem přišla, chystám se do postele, jen se namažu krémem a otevřu vám. To je odporné. Dobře, ale pozdě. Jak je možné, že se v tomhle domě nenajdou jedny čisté spodky? Dřív nebo později někdo vypere. No, doufám. No, konečně, prosím, pušte mě napřed, musím do tělocvičny, dám jen A tak. já no zase tak, musím no jít tak, nakoupit, tak, jinak no nebudeme tak, jíst. Uklidněte se, prosím, jo? Divoško, prosím. Jak je pak divoško, prosím, Ale byl jsem tady přijdu dřív. já, pustila mě, jak se patří. Nevíte náhodou o čistých Pamatujte spodkách? si, kdo je na řadě, No, ano? podívejte se, no, a, no. Tady jsou. 1, 2, 3, Defanty, 4. zase pozdě. Kde si myslíte, že jste v nějaké provinční pobočce? Právem se pohoršujete, pane řediteli, ale když mě se ty bankovky lepí na prsty, asi se jedná o nějaký magnetismus. Já bych řekl spíš freudismus. Všichni stát, tohle je přepadení. Máte pravdu. Freudismus, v skutku. Defanty, proč si nedáte ty košile do pořádku? Jak před zákazníky vypadáme? A před lupiči. Doktore, ujišťuji vás, že tentokrát jsem si ji pral sám a vymáchal jsem ji ve studené vodě. Jen neblafujte, Opravdu. neblafujte. Doslechl jsem se o vás divné řeči. Doktore, věřte mi, to jsou samé nepodložené zprávy. Modlete se, aby byli. Protože já, když trestám, tak trestám tvrdě. Umím být přísný. Přísný, ale dobrák. Pamatujete se, jak jste zachránil to dítě, které se topilo? Hloupost. Ne, pane řediteli Malpurgo, když dovolíte, dovolím si definovat vaše gesto jako ušlechtilé. Bylo to gesto nadmíru ušlechtilé. Hloupost. Nadmíru ušlechtilé. Když už, Věřte mi- tak jsem zachránil pokladníka Spaňoliho, když se chystal opustit manželku kvůli jedné takové... Taková hanba. Opravdu? Zasloužil by si okamžitý vyhaz. Jak jste řekl. Kalhoty dolů, samci šovinistický. Kalhoty dolů a bez diskuze, dělejte. Kalhoty dolů. Dolů, řekla jsem dolů. No, Dolů.
Dolů! Defanty, takže vy... Doktor, ať vás ani nenapadne to, co vás právě napadlo. Ozbrojený feminismus. A teď rychle pryč! Ani hnout! Já mám totiž barák samou ženskou. Tím chci říct, že má sexuální orientaci. Přepadení skončilo, oblečte se. Nazdar, děvčata. Ahoj. Jak se vede? Zdá se, že je tady velmi uvolněná atmosféra. No, ahoj, lásko, máme něco k pití? Ahoj, Eleno. Ahoj. Máme pivo? Mám strašnou žízeň. Když si pospíšíš, než přijde Willy. No jo, máš pravdu. Co se děje? Vypadl proud? Promiň. Zrovna při Electro Boys. Asi došlo k přetížení. Ahoj ve spolek. Ahoj. Co je nového? Nic nového. Jak to nic nového, málem jsem vypustil duši. A já snad ne? Nezaclánějte. Neotravujte, chci vědět, kdo připojil ledničku k vysokému napětí. To hrabě. To nastražil na mě? Jistě. Řekl mi o tom dnes v noci. Výborně, chybí už jen elektrické křeslo, výborně! Ticho. Co je? Pokračuje pátrání po Svobodanu Řetězovi, 36 let, odsouzený na doživotí za loupež, to je on. týrání a Kdo násilnou on? trestnou činnost. Je to kterému on, se je včera to v noci on. podařilo Kdo? z věznice Můj Piano. manžel. Policie zablokovala Jak tvůj hlavní manžel? přístupové cesty Je strašně žádlivý, hrozný. Jestli sem přijde a najde mě tu, všechny nás Uklidni zabije. se, jen klid. Konečně opravdový zločinec. Tebe taky zabije, viď, Willy? Zneškodním ho pomocí karate. Nemyslím, že by si to chtěl rozdat se všemi. Rozdá si to s manželkou, případně zabije milence. Jenže milenec si ty. Milence? To si ty. No jo, ale nebojte se, já už mám praxi, mám co dočinění se zločinci v bance, jen vejdou, já teda flák. Kdo pral košile? Já. Můžeš otevřít, ale skryč se. 80, 20, 65, 35, 50, nebo se ani nehnu. 45, 50. tak 50. Jsem Svoboda. Ať je svoboda. Svobodan Řetěz. Vanin manžel. Manžel manželovi milenky. Dobrý den. Jak vidíte, já... Willy, znáš nějaký chvat proti salvě z kulometu? Ne. Svoboda, ne, jak si... Aha, je. Možná byste si dal hled něčeho dobrého. Aha. Hoďte to klidně na zem. Tady nikdo nešuruje. A já, tedy tak trochu, jak si, já... Trochu. Postarám se o to. Ale teď... Jasně, nač ztrácet čas. Já se obětuju. Prosím tě, divoško. Chcete župan? Kde je kuchyň? Díky. Jde se umít. Má rád čisto. To je hnus. Tady se nevytíralo aspoň měsíc. To je. Kde pak máme hadr? Neříkala jsi, že je hrubý a zlý? Co ti mám na to říct? Asi ho vězení změnilo. Ani se na mě nepodívá. No to je hnus. Jak v tom svinstvu můžete žít? Poslyšte, ne, že bych musela, ale jestli chcete, pomůžu vám.
Nech to už být, raději uhni. Tedy mám takový divný pocit, že je nás už 6. Dokonalé číslo. 7. A tenhle měsíc naskočí 10 bodů do rovnání životního minima vzhledem k inflaci. Poznamenám si to, ano. Už leta jsem se takhle dobře nenajedl. Bylo to opravdu V moc kuchyni dobré. jsem dobrá, To víno, ale on je to je lepší. skvělé. Výborné, ale mám trochu potíže se zažívat. Nepřeháněj, jo. Podali byste mi talíře? Jistě, drahá. Jak to dokázal z těch několika plesnivých zbytků v lednici? taky Říkám si, jak ji vůbec říkám. otevřel, když byla pod proudem. Kdo se moc ptá, moc se dozví. Důležité je, že jsme se dobře najedli. svatá pravda. A Co tady to děláš? mám. Zůstaň sedět, Já to dělám udělám. to sám. Tak. Neobtěžujte se, kde jsou mističky? Připravil jsem vám ovocný salát. Neměl jsem čas udělat moučník, je mi líto. Musíte se spokojit s tím, co je. Vaše káva je dobrá. Chutná vám? Výborná, No, výborná. Dobrá, že? opravdu. Používám moka kávu, ta je vynikající. Dobře jsem se to naučil. Proto je to moka. Jaká byla káva? Opravdu Ptal moc jsem se jeho. Moc dobrá. Moc dobrá. Neposadíte Jo. se, pane Ne, Svoboda, ne. Nevstávejte, všechno udělám. Nestarejte se, ano, udělám to. Zvláštní člověk. Opravdu. Reforma trestního práva nese ovoc. Stala se z ní hotová hospodyňka. Co tady ještě děláte? Jděte spát. Musím tady uklidnit. O, nebo se snad chcete dívat na nahotinky na soukromých stanicích? Poslyšte, Svobodané, společně jsme se rozhodli, že dnes budete spát v mém pokoji. Ano. Se svou ženou přirozeně. Ne, děkuji, už jsem se rozhodl. Budu spát tady v kuchyni, už jsem si ustlal. Děkuji, ale jste moc hodný. Helejte, Svobodané, my stojíme nohama na zemi, takže chápeme, že odsouzený na doživotí musí mít určité touhy, sexuální potřeby, které určitě pociťujete. Tak ty mi rozumíš. Dokonale. Nemohu. Rozhodl jsem se, že budu spát sám a dost. Musím spát sám. Jděte už spát, musím tady uklidnit. Pojďme spát. Možná dal je nějaký divné. Ale svět. taky si myslím. Pojďme, Nechápu, divoško. proč se takhle chová. Podle mě se chce mstít. Ale ne, je unavený po cestě. Poslouchejte, dnes v noci, jak Podle se... manželských párů. To je? Jo, jasně. Tak A já jsem to s- viděl. Já s manželkou. Tak, jasně, lásko, dobrou. No. Dobrou. Divoško, divoško. Dobrou. Dobrou. No tak, maninko, neboj se. To víš, ve vězení se lidi změní. Chlap je mezi samými chlapy. Bude zase jako dřív, uvidíš. Ne, nechte to být. To je tvrdý, plesnivý chleba. Leží tam už několik dní. Jestli máte chuť, dám vám něco moc dobrého. Posaďte se. Pojďte. Ochutnejte, jak je to telecí dobré, měkoučké. Trocha bramborové kaše a rýžová kroketka. Tak, tu máte. Děkuji, díky vám. Podívej, to je krása. Zázrak. Dobrou noc, Eleno, dobrou noc, Arturo. Viděl jsi ty čokoládičky? A tamhle ovoce. A noční košilka a pyžam. Zvonko. Sušenky, květiny. No to je nádhera. To je krása. V životě jsem nezažil takovou péči. Doufejme, že zůstane. To víš, že zůstane. Co když žárlí na vanu? Co nám je po vaně? Kdybych si měl vybrat, vybral bych si na každý pád Svobodana. Co pak ti takhle vyzdobený pokoj připomíná? Jestli pak si vzpomeneš. Menton. Co to? Menton ne. Mentone, ten hotel, jak se jmenoval? Mořská hvězda. Mořská hvězda, naše svatební cesta. Smím prosit, madam? Ano, pane, Víš, že jsem šťastný? já také. Teď, když je tady Svobodan, náš život se tolik změnil, že jsem šťastný jako blázen, no lásko moje. Podívej se na to, podívej se na to.
Riskovat, že mě zabijí. Jak se může takhle procházet za bílého dne pěšky po A chodníku? pak aktovka je velké lákadlo. Pánská taštička přes rameno je nejbezpečnější. Pojď, půjdeme se podívat. Chudák. Dál je o 15 kilometrů. Podívej se. Taštičku! Vem si z auta, než ti ji ukradnou. Jo. No jo, máš pravdu, tady je. Ublížili vám, pane? To bude dobrý. Nezlobte se, ale musím vám říct, že jen úplný pitomec se nechá takhle hloupě okrást. S tím souhlasím. To jsi byl ty? Jak? Měl jsem tady tašku. Kluci, tohle je loupež! Všichni na zem! Dnes se ti neroztrhla. Ne, milí čufíny, svět se mění. U nás doma se pořád pere, božsky vaří, zkrátka učiněný ráj. Chybí jenom harfy. Neberte slovo ráj do úst nadarmo, Defanty. Proč? Protože proto. No tak dělejte. Raději se modlete, abyste si zase nemusel sundávat kalhoty. Nebojte se, dnes je klidně sundám sám, protože mám pánské spodky. Pospěšte si, bílé holci. ze skotské vlny. Stejně jak příliš rozverný a v dobré náladě. To Cože? se mi nezdá. Pamatujte si, že tohle je soukromá banka. Nespadáme Dáme pod to vy. odbory, takže vám můžu dát vyhazov, kdy chci a jak chci. Výborně. Do práce, loupež skončila. Arture? Kde jsi? Tady, pojď sem. Co pak je? Musím s tebou mluvit. Tady? A kde? Nikde jinde není klid. Nepřeháněj. Svoboden je zběh. Jednou ho u nás policie najde a my skončíme ve Kdo by vězení. ho u nás hledal? Co ti mám říct? Mám strach, je to nebezpečné. Poslyš, Eleno, co je Svobodan u nás, náš dům se leskne jako zrcadlo. Pere, žehlí, vaří, všude je pořádek, zkrátka on je opravdová Jak hospodinka. nám bylo krásně, když jsem všechno dělala já a Esmeralda jen přihlížela. Arture, Eleno? my už u nás nejsme doma. Na tom něco je. Zařídili jsme se, jak jsi chtěl ty. Zkusíme to teď po mém? Ano, ale jak? Nevím. Promyslím si to. Vylezte s rukama nahoře laskavě. Nemám peníze, jsme chudí jako kostelní myš a lupičů se nebojíme. Svobodane, Svobodane, Svobodane! Uklidněte se, Defanty, uklidněte se. Pane řediteli, omlouvám se, že jste do mě šťouchl. Ne, mému se nic nestalo, spíš vašemu. Ne, vašemu, mému nic. Zaplatím vám škodu. Ne. Strhněte mi to splatu. No, to nestojí za Ale kde se tady berete? Přijel jsem za vámi. Jak to? Pořád jste říkal, přijeďte, kdy chcete. Tak jsem tady. Dobře. Počkejte, okamžik, zapomněl jste tady auto. Počkejte, to je tam nevadí. nepořádek. Nechcete si ho vzít dovnitř? Mohlo by zreznout. Moje žena není doma, takže... Omluvte mě, že nejdu napřed, doktore. Počkejte chvilku, jen se podívám, jestli je vše, jak má být. Jak jsem říkal, má žena tu není. Kdybyste něco řekl, byl bych dal připravit pořádnou večeři třeba. Zrovna jsem ucítil vůni pečeného. To je ze včerejška, všechno jsme snědli, nic nezbylo, zavezu vás domů. Nechte to být, Defanty. Konec konců, vaše žena se přece může každou chvíli vrátit, ne? To nevím. Vy máte ale pěkný dům. Ano, ale v noci sem nic nejede, ani autobus, ani taxík, hotová Dost tragédie. velký jen pro 2 lidi. Ukázal byste mi ho, rád si prohlížím domy. Všechno je tady. Třeba vám ukradnu nějaký nápad týkající se zařízení. Napoleon? Dante. Ano, Alighieri. Kolik máte pokojů? Nemáme pokoje, tedy jeden. Můj a mé ženy samozřejmě vždyť žijeme sami. Neposadíte se, doktore? Děkuji. Udělejte si pohodlí. Nedal byste si skleničku něčeho Ale jen ostrého? trošičku. Trošičku, jenom hlad a pak... Tak... Stačí. Ne, dejte si pořádně a pak pojedete Defanty, domů. řekl jenom jsem pak dost. a domů. Já si chvilku odskočím, jen se podívám, kde všichni jsou. Vlastně ne, tady samozřejmě nikdo není, jen se trochu opláchnu. Počkejte na mě.
Eleno! Zavřu ty šuplíky, pořád jsou otevřené. To je nepochopitelné. Páni, tohle je ředitel, Vano. Nikdo tady není, tím líp. Neukazujte se, je tady ředitel. Omlouvám se vám, Defanty. Přiznám se, že jsem měl pochybnosti o vaší morálce, ale vidím, že je všechno v pořádku. Podejte mi ruku. Ruku. Dál už jen v dobrém. Váš domov dýchá čistotou, je tu harmonie, pořádek, klid. Abych tak řekl, je tu vše sladěno. Hele, Zlato, dneska spím s tvou ženou já, viď? To je můj bratranec, velký šprýmař. Pozdrav, zakryj se, to je ředitel banky. To je můj bratranec Willy, prodělal silný nervový záchvat. Je to zkrátka blázen. Poskytli jsme mu přístřeší ze soucitu. Ze soucitu? 650 000 lir měsíčně je ze soucitu? Kdybys byl můj bratranec, styděl bych se. Je to ředitel banky. Mluv potichu. Ředitel banky. Rozumím, poklona, pane řediteli Už chápete, v banky. jaké situaci se nacházím. Je to svízelná situace, ale my jsme staromódní lidé a proto... A neviděli jste moje Dáte si punčoky? ještě skleničku? To je vaše paní? Kde, která? Ano, prakticky je to Ne, jeho to žena. je... Poklona, milá To je dámo. ředitel banky. Nedělejte si násilí, paní Defantyová. Defanty, naše příjmení přece vždyť jsme se vzali, když... Omluvte mě, jdu hledat punčochy, nikdy je nevidím. Bohužel je to hodná žena, ale je postižená, není schopná si zapamatovat zásadní věci jako oblečení. Drahá, oblečení, župan. Právě jsem se oblékala, jenže nemůžu najít Asi jste si už punčochy. udal obrázek o mé situaci. Žijeme tady ve třech, ale všechno bohužel leží na bedrech. Promiňte, byla jsem ve spíži pro zeleninu. Moje žena, ředitel banky, Těší moje mě. žena. Vaše žena? Tedy ne, manželka je tamta a tohle tady je Elena, kuchařka. Jo, jako kuchařka nejsem špatná, kdybych se neprovdala za Artura. Možná Ano, by- vdala za Je Artura? jméno manžela, pouhá schoda jmén. Manžel paní kuchařky se jmenuje Artur. Už tomu rozumíte, pane řediteli? Aha. Myslím, pane řediteli Morprugo, že potřebujete vysvětlení. Shrneme si to. Je tady můj bláznivý bratranec, pak je tady tahle... Tahle? Jo, Ano. tedy má žena a pak kuchařka a pak neposadíte se. Prakticky jsme v domě my 4 sami. Svobodané? Svobodané, přišel telegram, neviděli jste Svobodana? A kdo je To ten elegantní je ředitel muž? banky. A zdravím, drahouši. Svobodané! Nemůžu, peču pečení. Máš tu telegram, drahouši? Neříkal jste, že v domě nikdo není? Nepočítal jsem, že... Víte, sem vždycky někdo přijde, někdo zase My jsme odejde. velmi pohostinní. U nás má každý dveře otevřené a tak je z toho průchodák, ale tamta to byla kněžna. Kněžna divoška z Antigory, urozená šlechtična, která... Má žena, aspoň něco je regulérní, tak. V jakém smyslu Ve regulérní? Takže my máme takovou... Vano, nemohla by si vzít přes sebe aspoň ručník? Nemůžu najít punčochy. Nechcete si zatím navléct punčochy? Vlastně ne. Nechcete se posadit? Přijde. Jak to je? Pane Arture, přijde. Můj snoubenec utekl z vězení, aby byl se mnou šťastný. No, Jsem tak moment. šťastný. Jsem tak šťastný, jako kdyby mi zavolal ředitel věznice v Pianoze a řekl mi, Svobodane, jsi svobodný. Protože já jsem svobodan, ale nejsem svobodný, protože jsem Uprchlík, daňový neplatič, ale už jsem požádal o prominutí, víte. Je od policie. No to ten je pán doktor od policie. Monprugo, ředitel mé banky. Ale mně je to Pane tak řediteli, přijde já sem. vám to Můj snoubenec vysvětlím. přijde za mnou a Nacvičujeme budeme malé spolu divadelní šťastní. představení. On je Další herec, příbuzný? tedy amatér, a my, co by příbuzní, A proč můj? tedy můj bratranec. Počkejte. To je bratranec. Je-li ten pán jeho bratranec, pak to znamená, že je i vaším bratrancem, či dokonce bratrem. To ne, já nemám bratra. No, vždyť je s vámi v jednom domě. To Ne. je komorník. Tak to ne. Neříkejte mi komorník. Já dělám všechno, snažím se, protože vás mám rád, ale komorník nejsem. Co pak mi platíte? Neplatíte. Když mě jako komorníka neplatíte, jsem snad komorník, Řekl co jsem- pracuje zadarmo. To slovo jste neměl říkat, nemám ho rád a už ho od vás nechci nikdy slyšet. Řekl jsem, že je to komorník, ale ve skutečnosti je to majordomus amatér. Posadíte se, já vám naleju whisky značkovou GB, ta vás postaví na nohy. Tady to je. Jen se všichni podívejte. Panenko skákavá? Fuj. Brr, to je odporné. Co je za sto? Si zavolat doktore? Vzhledem k tomu, že jsme příbuzní profesora Galvanyho, to byl taky politik. Řeknu pravdu, je to žába.
A je mrtvá. A představte si, že jí někdo počůral hlavu. To se v těchto končinách stává. Žába si skáče, najednou ji někdo počůrá a je hotovo. To jste byl vy? Já? Doktor Morpurgo, ředitel mé banky, nemá ve zvyku čůrat žabám na Kdo hlavy. to tedy byl? Těhotná žena. To je Esmeralda, nevlastní sestra mé ženy. Já a nevlastní sestra tamhle? Já už ničemu nerozumím. Ježíš, Ne, to je Jste zmatků, radši se postarejte o tu žábu. No jistě. Nechtěl byste mi vysvětlit, co to znamená? Určitě nechcete telefonovat, tak tedy žába, když to vezmeme zhora, přiložíme papír. Zkouška žábou se dělá, když chce žena zjistit, jestli je těhotná nebo ne. Nebo ne, Když chápete? ne, žába nechcípne. Takže nic. Když ano, tak ji tu máte mrtvou. Je mrtvá, takže doktor Morprugo je živý, takže jako žena je neplodný, takže přejdeme na jiné téma správně, ne? Odnes tu žábu, odnes tu žábu. No to- Odnes tu žábu, odnes tu žábu. Odnes tu žábu, odnes Co? tu žábu. No tak odnes tu žábu, ne? Tak dozvím se konečně, kdo je ta těhotná žena. Kdo to je? To já, doktore Malpurgo. Já Arture. čekám její dítě. Už celé roky toužím naplnit svůj sen lásky. No, gratuluji. Počkejte, A kdo je šťastný otec? Všichni. Pan Artur, Willy, Svobodan, 4. Já? Arture? Svobodane, Jste Arture, čuňata, neřádně prasata a sprostí, Svobodan všichni. taky. To byl morální úlet. 4? To znamená, že i hrabě. No jo, hrabě taky, hrabě taky. Další příbuzný? ne, to je lovec, Budiš potom vám to prokletá vysvětlím, krev jestli Sakrovanů. chcete. tak- Je stejný jako jeho hroušky, který se zapletl jen hlouškou. Všichni mužští jsou Nenávidím ho. Už ho nechci nikdy vidět, Willy. Kam jdeme? Arture, Pojďme. Ne, počkejte, chvilku, počkejte, ne, kam jdete? Chci vidět všechno. Chci Nechcete to si všechno sníst, vidět. třeba kousek žáby. Chcete všechno vidět. Pojďme taky. Pojď, Willy, Tak. podívej se. Ukážu ti léčku, kterou na tebe hrabě nachystal. Na mě? Ano, podívej. Chodil jsem nikým neviděn a přiřezával háky, vidíš? Už byl skoro hotový. V příhodné chvíli stačila změna teploty vzduchu způsobená ležícím tělem a lustr by bum spadl na tebe a prošpekoval tě k smrti. Jak to? Vždyť je to moje postel. A taky moje. No ale jo. Přesně Jeho tak. taky? Ne, on tady byl jednou, když jsme se střídali v posteli. Dost pěkně po pořádku. Rozuměl jste? Hodlám se s případem důkladně zdá správně. obeznámit. Chci vědět, co se... To stačí. Jedu na policii. Všechny vás udám. Počkejte. Co je to za lidi? Počkejte, doktore Morprugo, ne, policii, a proč? Doktore Morprugo, ne, prosím, počkejte chvilku, to je nedorozumění, všechno vám vysvětlím. Nezdržujte mě, Ne, defanty. počkejte, vždyť mě přejdete, otevřete mi dveře, všechno vám vysvětlím. No tak, Ne, pane jedu na řediteli, policii. pochopte přece, že z jednoho platu dnes 2 lidé nevyžijí, ale se 6 výplatami, když se podělíme o výdaje a o ženy, se to zvládnou. Doktore Morpurgo! Tohle je typický příklad zemědělsko-sexuální komunity. Experiment ve stádiu výzkumu, ještě ne úplně skolaudovaný. Věnujte mi chvilku, ať vám to znovu Jste vysvětlím. propuštěn! Jdi do háje. Propuštěn. Kvůli experimentu ve fázi výzkumu. Jdi k čertu. Moje ruka. Je tu někdo? Je někdo doma? Ellen, kde jsem? Jak kde? Doma přece. Ale kde jsou všichni ostatní? Odešli. Jak to? Nikdo nechtěl mít pletky s policií. Cože? Ivana? Ano, Vana má škraloup za tu parodii na papeže v kabaretu. A co ta kněžna? Šla za svým hrabětem, možná až do Afriky. A Willy má tělocvičnu bez nouzového východu. Každý z nich má před spravedlností co skrývat. Výborně. Takže jsme zase sami. Jsi asi spokojená.
Žádné účty, žádné příjmy, žádné výdaje. Hlavně žádné příjmy, žádná výplata nebude. Vyhodil mě. Jede sem policie a ty si tu sedíš, krásná, klidná, vyrovnaná. Už jsou tady. Kdo řekl, že nebude výplata? Ale doktore Malpurgo, co pak jste mě před chvílí nepropustil? Vy jste opravdu hloupý, jak stojí ve vaší osobní složce. To vám pěkně děkuji. Co pak jste ještě nepochopil, že to vaše paní mě prosila, abych vyřešil problémy, do kterých jste se dostal díky svým kolektivistickým myšlenkám? Tak to zbyla ty, Eleno? Potřebovali jsme se zbavit těch lidí, nebo ne? To jistě. Ale pryč i s Willem. A pryč i s Vanou. A s Vanou. Já si na vás teď dám pozor. Neusněte na vavřínech, defanty. Budu vás často kontrolovat. Počkat. Ten pokoj naproti, ten s tou velkou postelí, když tu teď máte tolik místa, rezervujte mi ho. Občas se tu stavím. V životě muže jsou chvíle, kdy potřebuje být sám. Se mnou? Ne. Sám s někým, koho ze společenských důvodů nemůže všude vzít sebou. Nevím, jestli jsem se vyjádřil přesně. Milá paní? Děkuji. Brzy nashledanou. Pardon. Jak se cítíš? Ani nevím. Jsem trochu vyčerpaný, upřímně řečeno. Vrátili se k nám staré dobré časy. Zase jsme jen my dva. 3. 4. Esmeralda uvařila kávu. Co se to děje? Co se děje? Děje se to, že mě nosítkář opustil. Byl příliš úzkoprsý, nic neobvyklého. Takže teď zůstanu tady, dokud mi nezaplatíte všechno, co mi dlužíte. Kolik to dělá? 2 822 000 lir za 28 měsíčních platů, 13. platy a nevybrané dovolené. A teď mám nárok i na mateřskou. Jakému dáš jméno? Když mi splatíte všechny dluhy, mohl by se jmenovat třeba Artur. Artur. Nebo eventuálně Elena. Na české verzi spolupracovali Jiří Prágr, Helena Dytrtová, Zuzana Skalická, Radka Stupková, Libor Terš, Zuzana Hikišová, Petr Gelnar, Marek Libert, Ladislav Cigánek, Iveta Kasalická, Filip Maňhal a Jan Morávek. Pro KAB Music a Rai DVD vyrobilo Studio Grant v roce 2008.